talking. Ano, správne, mám Naruta. Kebab je v Praze, tak na to asi nekouknem, ale v neděli, jedině, že by to vydali ráno. Co jsem měl do vědu? Pekáč. Spát jako spát, ne? Možná zase natáhnu, jak se půjdem koukat na nějaký film. Takže... jestli bych omylem na 40 minut usnul jak minule, tak max to. Ale spát jako třeba 6 hodin to, ne? Co si dáš v MC? Nugety a hranolky. Píčo! A když je dobrá hračka, tak Happy Meal. Ale hračky jsou mě moc poslední dobou. Jsem na chabernu. Ne, no, za mě jako byly lepší hračky v Mekáči. Jako za mě si v Mekáči měl dosala rádia, kde ti hráli, kde si prostě vložil kazetu a hráli ti totální bankry. Teď tam máš jenom postavičky. Jako to například to Black Eyed Peas rádio, že jo, co jsem vám ukazoval minule. To znělo prostě rádio, vložil jsem takovou čtverec, jako prostě CDčko v uvozovkách. A začal to hrát. I got a feeling. Prostě byly banger hračky, chápeš? Harry v toho Big Head. A tam má nabitá z nějakého důvodu. Musel si týpek je fully lost. Kurve. Vážně? Tady slyším ptáky, kurva. Tady žádnej nejsem deskem. No, chtěl jsem dotěžit, jo, logicky. To bude jenom 200 IQB, když to někomu dojde, nebo no, že jsem si chtěl dofarmit meds. Kámo, proč tady slyším ptáky? Proč tady pískají ptáci v Battle Royale, že ty koko, když tady ty ptáci ani nejsou. A proč tam hoří? Kam můžu ti ptát se toho nachal? Už to, už mě to vytáčí lidi. Tak je to. Se točí s tou tyčí. To není Havranos. Havranos aspoň dává zbraně, ne to? Říkám, jak se já se pamatuju, jak se ti klepala ta obrazovka koko na začátku season, to bylo hrozný. Co to piče robíš, kámo? Některý lidi prostě nejsou zdraví. Prostě
prostě nejsou. A super, ty kakadu. Říkáš půl hodiny, abys nabil do druhého týka, teď tě zabil prostě, super. Tak to spak. Vybrejdu. Já budu mene náboje. Bylo to oživení hry. To probralo tě to, když zletěl. Jako mís máš? A4 Bloody Tech. Janky. Přesně 8 kábodů. Čau. Bubat King, čau kokote. No toto, tak to jsem nečekal, že Bubak je můj hater. Tak toto je přes čáru. Bubak hejčí ostatné streamery. Je toto jeho konec? Tak když střelím do riftu. To jako nevletí do toho riftu, jo? Tak to je cringe jako kot. Čapletěna. Jak jsem debil, když to vletí do riftu, tak to má vletět do riftu, nebo jak něco? To normálně projectile. Já to vyhrál tu hru. Čum, já jsem řekl, že tohle je poslední hra, takže tu hru vyhraju a budu jí hrát stejně do 6. Na milion procent, tak to je doslova vždycky. Jo, hello homie. Oh shit. Oh shit. Dobrý, jsem tam nejspíš. To je tenhle, tomuhle typkovi přeplohla. Bohužel jsem nejlepší hráč a dostal. No jako, už ho nemáte, myslím, kulis. Kokot! Aha, čau. Aha, super. Aha! Aha!